Takže čau lidi, my jsme Masteru a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude Magnetic Fishing a za kamerou je Novas. Čau Novas. Čau. Já vás dneska lovit nebude, budu lovit jenom já. On má magnet. Tady máme rybník, tamhle máme rybník. A tamhle vzadu je taky rybník. Tady je čau. Hej, všimli jste si, že jsem udělal úvod? Jo, Kuba udělal svůj první úvod ve své YouTube kariéře. Ne, kecám jenom na mém účtu. Takže, no na našem účtu, sorry. Takže, dobře ty. Takže jdeme na to. Vídá, co, co jdá než? No vlastně. Vlastně já nesmím mít řík. Mluvíš jen ty. A když jsi říkal, že to nevadí, hele, první úlovek. Takže Kuba ulovil výborný úlovek, dráty. Ale jako dobrý. To je výborný úlovek. No ale je to dobrý celkem. Necháme si to tady, pak to uklidíme. Jinak já nelovím, jo. Protože se mi dneska nějak nechce. Takže Kuba hodil další hod už. Ještě je na dně. A on vždycky takhle chodí. Teď chvíli půjdu takhle. Ono to se bere všechno, co je na tom. Přesně tak. A jsem tady, jsme na golfovém hřišti, ne? Takže to přesně tak. Jo a tam máme věci. A věci. A je tu strašně moc ryb. Takže možná ulovíme nějakou rybu, tak se nalekněte. Přijde vyndavá. Přijde vyndavá. Aho, další věc, další a další drát. Kamo, kolik jich tady je? Myslím, že to bude hodně drát. Shit. Takže, to dej k tam. Zatím máme za dva hody velice slušný úlovek. Přesně čtyři dráty. A jeden obrovský normálně. A teď, ale nevíme, jestli dochytá míček. Doufejme, že jo. Přijde. Co ty na něm stojíš? Tak já to ale držím, ne. Kámo, on to... No. Já doufám, že to je na mě. Je to na mě. Já jsem totiž necítil ten dopad. Ale, tak Kubo, tak co nám vylobíš? Tak vám díky. Máme tady celý magnet. Tomu bahnu. Tomu bahnu. A drát tam je zase. A je tu další drát, ale tentokrát úplně malinký drátek. Ne, tak tohle nějaký klacík a tady je, hřebík, ne, to je drát, aha. Naše úlovky. Kuba. Ty volno to hodil až na druhou stranu. Nic, já takhle si to přitáhnu. Shit. Jinak nedávno jsme sem kopli míček, možná máme video. Asi ne, spíš. Ale koupili jsme sem míček tady takhle, takže možná ho vylovíme, jestli dá chytá. A Kuba loví. Ej. Vytahuju to, jo? Jen tak. By the way. Zase bahno. Měl si spíš říct, jestli s ním nemůžeme někdy lovit. Tak co pak má Kuba? Mega nával. Celý bahno! No ty... Celý jedno bahno. Jedno bahno, hej, hezký Kuba. Takže tady už je to trošku lepší snad. Počkej. Tady je podle mě větší hloubka. Kuba zkusí, jestli je to hlubší. Jedno celý bahno. Jedno celý, ne, polovina. Ne. Bohužel jenom polovina bahna. Kuba hází. Je, já to zašla. Jo, jinak máme tady hezky přidělaný. Co dělá? Dělaj on, tahej. Tahej. Taháme, taháme. Hele, máš něco? Ohohu! Má krásný... Jo, krátky. Naselo to na bok. Ukáž? Krásný kus železa. Drátky. Seznamka se. Ale to hodím tam k tomu listu. Listí? Kde vidíš listí? Tak tomuhle prostě. Aha, myslíš rakos. Jo, já to hodil. Co děláš? On to prostě hodil na ferovku do rakos. Bez tak se tam něco utrne, nebo někde. Hele, je to dobrý. To... já se tím zašpatím, že vlastně raz. Proč po každým pro vás řekneš nova? Protože se tady, když to tam hodím. Ty vole, ty jsi ale je to u toho.
Vy jste vytáhne nějakou mrtvou za hodinky nebo za mobil. Voda a úplný hovno. Počkej, já nechci jít tady kudy, že on je postížený. No comment. Jak jsi to hodil? Tam si vylovil ten drát, co na tom místě. No a někde tam to bylo. Nic. Aha, choroš. To je kout. Tu já to zrovna nenatáčil. Ono se to posuní. Já to zrovna nenatáčil, on tady hodil a mám si zlomil hlavu. Jo, určitě. Je s tím bůh. Ty vole, já bych šel dál, po tomhle hodu půjdeme asi, se posuneme o celých, nevím, 15 metrů dál, jako, aby jsme, jako, přes jo, ne, já si budu, co je na druhé straně, mezi tím, co Kovalový. Jo, je tu řeka. Jupí. Tam vůbec slavy nebudem, hele, rybáři. Tam bude určitě háček zasekaný někde. Co máš? Nic. Celých nic? Jdeme se přesunout tam na vedle. Takže bez tebe chytat. Takže přijde hází. Hoď to třeba za to. Co děláš? Jemu se to nepovedlo. Je to dál, kdyby něco. Uč! Jemu se to nepovedlo. Počkej. Tak tohle to je za 50 000 bodů. Aha. Dokonce i s vodou. Shit. To je trošku větší úlovek už. Poslední hod teď Kuba hodil. Víš co? Jsi chytil. Úplný hovno. Takže dámy a pánové, tady jsme chytali. Tady kousek dál. Všimněte si tady ty policejní pásky. A tady dál. Je normálně česky lidsky politicky. Křížek. A tady prostě někdo umřel a tam byla policejní páska, takže jako... Teď si z toho děláme prdel, ale má to moc prdel není. Jako já jsem tady si chtěl z toho udělat prdel, ale... 2016, řekl bych, že to moc dávno není, ty vole, mám z toho úplně husinu. Doufám, že to byl nějaký pes aspoň. No, to bych neřekl. Nebo zvíře, ne člověk. Sám je normálně člověk. Ale může to být i pes. Může, ale sám je normálně... No jako, nevím, prostě doufám, Samuel. Že to je... Že doufám, že to není člověk, ale má tady kytku. Aspoň že tak. Kámo, ale 2016, to je před dvoma rokama. To je jako a je to, řešilo se to asi. No, řekli, že asi jo. Když to byla policejní pás. Když to je policejní ta... pás. To je úplně jasně policejní a prostě je to prdavé. Takže my teď jdeme dál, takže tím. Čus! Že jsme na dalším spotu, Kubo házej. Kokos. To prvně vždycky zkouší na začátku. Nevím proč. I když jako oni by mohly být jako nějaký věci tam, tak to můžeš vzít zezadu. Je tam něco? Asi. Kam? Cože? Ty děláš prd. A jak se to drží. Shit. Za to hrý. Ty vole. Přijde mi to jak vole kus potrubí, ne? Ty vole. Šítková tyč, jak se vyně. Já to ještě projedu asi. Ne, bo, hoď to dál. Hoď to dál. Stejně tam, vole, tam bude maximálně jedna, dvě, vole. Víc jich tam nebude. Tamhle je plechovka. Oh, well. No, už tam jde. Máš něco? Ne. Ne. Nevadí, hoď to stejně tamto. Podle mě tam budou věc. Ne, tak třeba do prostředka toho bych to hodil být tebou. Se kámo zase něco se tam drží, ne? Ty vole, ty máš rákosí, ne? Hovno. Ty vole, ale mají. Tady byl nějaký stavby. Nějaký dělníci tady, vole. Kopali, vole. Už má dvě tyče za tři hody, jako vážit.
Zkus ještě nějakou, vole. Hej, dáme sázku, když... Já bych... To si dělá... Prdel ze mě, ne? No tak ještě jednu a jsi fakt týpek. Jsem frajer. Můžu taky to jednou zkusit? Já si dneska jednou hodím, ale fakt. Jednou. Takže Nova zde na svůj první first hot. Je tam nějaká policejní páska. A jo. Shit. Dáme hoď to na ní, hoď to na ní. Hodím to na ní. To je nějaká těžká páska, vole. 3-1 na tyče. Ne, mě spadla, takže moje. A tady je, vole. Ty krávo, já mám největší. A s páskou, takže to je za 3, vole. A tak, hele, tamhle ještě jedna. Tamhle ne, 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 už jsi něco vylovil. Dobře, no, tak to tam přijde, to tam hodí, kámo. Tím pádem já, jestli na tom taky bude policejní páska, tak to dáme dohromady, prostě jedna. Kámo, shit, tam je další policejní... Cup, tam je další policejní páska, jako vážně. Hej, tak tohle. Novinář. Ty vole, ty. Novinová. Tam jsou dvě pásky. Nic. Jo, má, tahají. Cože? Ty máš nějak hodně velkou tu pásku. A malou ty zas. Aha, tak ne. Ty krávo, hej. Shit, ale lovíme tu dlouho, abysme pravdu řekli, protože tady vidíte, že nějaký už jsou uschlý. Lovíme tady tak... 20 minut už. Ale i tak prostě nechápu, jak jsme mohli vylovit 5 tyčí! No a ještě ne, ještě budeme házet tak 20 minut. Takže my se vám ozveme, až zase něco chytíme. Ne, asi to zase zase. Hej, pijavice. Shit, máme pijavice. Takže máme víčko. Máme víčko a pijavici. A káček. Takže to bylo všechno z tohoto videa. Dejte like, odběr a pro další Magnetic Fishing. A čus! Přijde pozdrav.